50. Levá pět dlouhá, utáhne 6 za roh. 121. Levá 5 minus odbočotol, 40. Pravá 7 minus předem hop, 30. Levá 7 minus, nebrč, jasně 201. 10. Levá 7 minus bacha. 10, pravá 3, utáhne 5 středem, 30, levá 6 středem přes horizont, 50, brzda pravá 7Pčko, váže levá 5 most, 7Pčko váže levá 5 most, 40, levá 6 za strom, 51, pravá 6, 40, pravá 6 minus, 20, levá 5 hop, 83, do levé 2 přes horizont, na horizont před vlevo, 60, pravá 8 minus za rok. Horizont a levá 5 přes horizont, bacha dlouže, brzda 30, pravá 5, 7 minus. 5, 7 minus. A 5. 40, pravá 3, 10, levá 6 sumpu a pravá 5 středem sumpu. Levá 6 široká. 44. Hop zpravo, 80, stop středem, 100,